že jezdíme po městě s kočárkem, tak to ještě nebude na to absolutně plné využití toho novorozence v rámci útrat na salvátorské pouti. To se chystá tak možná za rok, za dva. Nicméně salvátorská pouť by neměla být jenom o těch lunaparcích nebo o těch atrakcích, ale salvátorská pouť, která má více jak 300 letou tradici v Chrudimi, je převážně hlavně směřovaná tedy k pouti k svatému Salvátoru, tedy obrazu, který je v kostele Panny Marie Nanebevzetí. Samozřejmě, že věřím tomu, že všichni ti, kteří do Chrudimě přijedou pobavit se, poveselit, že budou mít štěstí a že nebude se opakovat loňský rok, kdy část salvátorské pouti propršela a že všichni si tady užijí radosti jednak z atrakcí, ale i ze setkání s lidmi, s kterými se třeba celý rok neviděli. Letos to bude také slavnostní, ale nebude tady žádný vzácný host jako v loňském roce. Přesto tady jeden host bude, ale k tomu se ještě dostanu. Poutní program začne ve čtvrtek tady na faře ve farním sále od 19 hodin. Bude přednáška doktora Tomáše Pavlíka z dějin chrudimské farnosti. Jistě velmi zajímavá, takže zvu na ní široké publikum. Další program potom bude v pátek ve 20 hodin v kostele svaté Kateřiny, bude večer chval, taková modlitba spontánní, doprovázená hudbou, hodně hudby, zpěvu, četba z písma. V sobotu potom také u svaté Kateřiny, protože tady na náměstí bude už velký ruch, tak v tomto kostele od 18 hodin budou slavnosti zpívané nešpory, chrámový sbor pod vedením Tomáše Žítka, a už tady bude možnost uctít obraz Nejsvětějšího Salvátora. Potom vlastní poutní den neděle bude první mše svatá v 8.30, tak jak vždycky tady v neděli bývá. Přivítáme při ní nového kaplana, protože v Chrudimi dochází ke změně. Kaplan Tomáš Kvasnička odchází do Skuča na ranu a sem přichází z České Třebové nový kaplan Štefan Brinda. Tak to přivítáme při této mši svaté a pak hlavní poutní mše v 10 hodin. Tu povede host z Hradce Králové, je to doktor teologie David Bouma, učí v Praze na Karlově univerzitě, v Hradci Králové na univerzitě. Je to kněz samozřejmě a člověk, který má co dát, jeho oborem je fundamentální teologie, takže on hodně se pohybuje na pomezí mezi vírou a filozofií, filozofické zdůvodnění víry, takže je to člověk velkého takového rozhledu a tak se těšíme, že i setkání s ním bude pro nás takovým velkým povzbuzením. Takže to bude v neděli. A ještě taková novinka nebo věc navíc, až do 15 hodin v kostele na Nebevzetí Panny Marie bude vystaven obraz Nejsvětějšího Salvátora k uctění lidem. Je to proto, že od 17. století v kostele se uctívá obraz Nejsvětějšího Salvátora a pouť právě z důvodu toho obrazu se posunula, nebo hlavní pouť je kvůli tomu obrazu v neděli po 6. srpnu. To je svátek proměnění Páně. Přiřadili tomu milostnému obrazu právě tenhle svátek, což je na něj výhodné a podtrhli to také tím, že na náměstí postavili sloup proměnění Páně. Takže chrudimská pouť se koná v neděli po 6. srpnu. Když ta neděle padne, nebo na tu neděli padne přímo 6. srpen, tak to je ten den. A pak se slaví ještě určitě jedna pouť. Druhá chrudimská pouť, ta se váže k zasvěcení kostela, které je starší než ta úcta salvátorská. Na Nebevzetí Panny Marie, to je 15. srpna, ale tuto chrudimskou pouť druhou už slavíme jen ten den a v takovém jako menším
rozsahu přednost dostala ta pouť salvátorská, která ostatně v minulosti byla takovou velkou událostí i duchovní. Salvátorská pouť je připravena, atrakce jsou vyleštěny, v sobotu jsme dovezli okurky, čili močáky budou. Hreslovo náměstí bude v podstatě stejné jako každý rok, to znamená řetězák, horská dráha Labutě. Vedle Labutí bude jedna nová atrakce. V prostoru před sportovní halou bude další atrakce, která bude mít 21 metrů na dílku a je to cirkus. A všechno to vypukne ve středu v 18 hodin, kdy budou najíždět ty velké atrakce a ve čtvrtek ráno ty ostatní. Co se týká dopravního omezení, bude také stejné jako v minulých letech, možná s výjimkou ulice Československých partizánů, kde bude atrakce jedna umístěna i před divadlem Karla Pipicha, takže vlastně tato ulice bude uzavřena od mostu. Takže stánkových míst jsme dnešního dne nalajnovali asi 315 s tím, že některé stánkové místa se nebudou obsahovat, a to z důvodu, že se nechávají průchody do krámů, které zůstávají přes pouť otevřeny, takže obsazeno by mohlo být a mělo by být i na 300 stánků asi na letošní chrudimské pouti. Tak jako každým rokem se bude jednat o stánky, které budou převážně s občerstvením, cukrovinky, pouťové předměty, řemeslné výrobky a podobně, takže se oproti loňskému roku de facto nic nemění. Někteří stánkaři, co mají občerstvení, sem přijedou s novýma prodejníma stánkama, takže by se úroveň občerstvení měla zvýšit, a to zejména i tady na Reslově náměstí, kde bude nový stánek s občerstvením. Budou tady dva autodromy s tím, že jeden bude na Reslově náměstí jako každý rok a druhý bude umístěný u Muzea barokních soch, tak jak byl loni. Nebude chybět ani horská dráha, nebude chybět centrifuga a nové atrakce, které jsou u sportovní haly, což je ten break a extrém. Jo, takže ty budou tady umístěny taky. Nová atrakce by měla být umístěna jedna, a to u Moravovy zahrady. Atrakce budou v pátek provozovány a stánkový prodej budou provozovány do 1 hodiny raní. To samé v sobotu do 1 hodiny raní. A v neděli bude ukončený provoz stánků a provoz atrakcí ve 20.00 s tím, že stánkaři odjedou ve 21.00 nejpozději. A provozovatelé atrakcí mají do pondělka do 4 hodin do rána čas na to, aby svoje atrakce zbalili a odjeli. V 04.00 v pondělí najíždějí technické služby a zahajují čištění města tak, aby v 07.00 bylo město vyčištěno. Tak začínám se s tím po 20 letech smířovat a v případě pouti opravdu je to trošku omezení, hlavně to, že nemůžeme se tady volně pohybovat. Pane herství, připravujete na chrudimskou pouť jakousi akci v letním kině, co tam bude? Tak v letním kině by mělo být od rána od 8 až do půlnoci takzvaná pouťová taškařice, to znamená kultura, stánky, bustíky, pivo, limo a tak dál. Přijďte se podívat, určitě najdete něco jiného než tady tradičně ve stánkách o chrudimské pouti.